Pomoc zdravotně a mentálně postiženým je hlavní náplní Chebského centra Dobré vůle. Aby své programy mohlo nadále rozvíjet, rozhodli se jeho pracovníci k získání finančních prostředků poněkud netradičním způsobem. Již druhá charitativní dražba se uskutečnila v pátek 11. června v restauraci Zlaté slunce. Po úspěchu první aukce, při níž zájemci sváděli souboj o plnící pera předních českých politiků, jako například Václava Klause či Miloše Zemana, se nyní ředitelka Centra Dobré vůle Hana Růžičková rozhodla účastníkům nabídnout šátky významných žen. Vydražitelé tak mohli spojit příjemné s užitečným, tedy koupí vkusného oděvního doplňku přispět na některých z charitativních projektů centra. Centrum Dobré vůle má své tři nosné projekty, to je projekt Family Care, to je práce pro nemocné postižené děti, o které pečují rodiče v jejich rodinách, potom je to projekt Harmonie, to je péče o postižené dospělé klienty, a potom je to takový přídavný, radostný projekt, to je sluníčko, to je práce pro ústavy mentálně postižených. Po zahájení, které obstarali dva dětské páry svým přetančením, proběhlo jakési zahřívací kolo v podobě tomboly. Po zakoupení lístku v ceně 100 korun bylo možné získat kosmetické produkty a keramiku vyrobenou v chebské mini art galerii, ale i jednu velmi kuriózní výhru, 10 tun písku. V samotné aukci se dražily nejen šátky, ale i přiložené osobní dopisy jeho předchozích majitelek. Těmi byly Dagmar Havlová, Libuše Benešová, Livie Klauzová a Petra Busková. Svým darem fotografií s podpisem a přiloženým dopisem přispěl i prezident České republiky Václav Havel. Za rekordní částku 8000 korun byl vydražen šátek předsedkyně Senátu Parlamentu České republiky Libuše Benešové. Podobné charitativní aukce budou pokračovat, a proto jsme se zeptali, kdy se můžeme těšit na třetí pokračování. Příští akce se uskuteční v každém případě v září, protože tak jako má rok čtveroročních období, má Centrum Dobré vůle čtveroročních setkání, protože toto je jeden z takových hezkých způsobů fundraisingu, čili získávání peněz, finančních prostředků pro účely humanity. Co se bude dražit? To je překvapení. Ono totiž bude nazvané to setkání překvapení. Neplánovaným zlatým hřebem večera se stala dražba kravaty moderátora celého večera Vladimíra Mertlíka. I takto získaných 500 korun přispělo k tomu, že na konto Centra Dobré vůle přibylo celkem 43 300 korun.